Já jsem jako malá poslouchala Dobytí severního pólu od Jary Cimrmana, nebo od divadla Jary Cimrmana. A to myslím byla jediná deska, kterou jsme měli. Já jsem samozřejmě tu dobu ještě nechápala, že je to fikce, tak jsem si myslela, že to jsou skutečně nějaké jako přednášky, že jo? Takže to mě určitě hodně ovlivnilo. Já jsem se úplně poprvé na ledovec dostala na Špicberkách a byla úplná mlha, takže jsem v podstatě moc ani nevěděla, jestli jdu po sněhu nebo po ledovci. Vůbec jsem se ještě neuvědomila jakoby tu rozsáhlost toho prostředí a hlavně asi to nebezpečí toho prostředí a tak nějak jsem ráda, že jsme tam vlastně ani jako nezaploudili. Dostala jsem se poprvé třeba pod ledovec a do těch míst a viděla prostě něco, co jako moc lidí nemůže vidět a tu nádheru a když si tam uvědomíte tu sílu té přírody a tohodle a jak člověk je jako proti tomu takový jako maličkej, tak je to zvláštní pocit, že jo? To asi zažívá každý, kdo třeba jde právě na nějakou třeba vysokou horu, předpokládám, kdy prostě ta příroda je mnohem silnější než vy a vy se musíte tak trošičku s pokorou k tomu přizpůsobit, no. A to, co se mi líbí v těch polárních krajích, je, že tam nemáte moc ty vůně, nebo nemáte tam ty vůně, což mě možná třeba chybí, ale spíš toho pak všímám, když se jako vrátím zpátky do normálního prostředí. A ty zvuky jako jsou tam jiný, jo. Neslyšíte tam sanitku, neslyšíte tam auta, nebo tohle, jako spousta takových těch jiných zvuků tam chybí a víc asi vnímáte to prostředí, no. Zatímco v tom běžném životě člověk tak trošku chodí jako zahladěný do sebe, zahladěný do té své hlavy a nevnímá to okolí, tak tam si prostě ten čas dáte a to prostředí prostě vnímáte plnými doušky. Se věnuju výzkumu mikroorganismů na ledovcích, nebo i v ledovcích, nebo i pod ledovci. Na ledovcích nežije nic jiného než mikroorganismy. A tím nemyslím jenom jako bakterie nebo viry, ale i třeba řasy a taková drobná zvířátka, takže to takový jako ekosystém. A my zkoumáme hlavně proto, aby jsme vůbec pochopili, jak může vlastně existovat život v takhle jako extrémním prostředí, jakým způsobem je na tohleto prostředí adaptovaný, jak ten celý ledovec funguje jako by takový ekosystém. Ty mikroorganismy jsou docela esteticky hezký, tam máme právě takový jako zvířátka, želvušky. Některým přijdou strašně ošklivý a některým přijdou hrozně roztomilý. Většinou, když máme jako studenty, tak ty jsou vždycky z želvušek nadšený a líbí se jim, ale slyšela jsem už spoustu lidí, že je dost jako děsej, oni prostě jsou to takový jako průhledný zvířátka s nožičkama. Mně přijdou roztomilý. No ale já vnímám teda tu estetiku a tu krásu, hlavně v té krajině, no, kde já se pohybuju. Jako. I když je to někdy taková jako těžká práce, tak když je opravdu zvlášť nějaký jako hezký počasí a člověk třeba má čas si tam jako sednout na tom ledovci a teď se jako rozlídne po té krajině, tak to si teda fakt jako říkám, že jako vůbec nechápu, že za tohle mě může někdo platit, i když teda mizerně, ale platit. A že můžu mít jako takovouhle práci, no. V mém případě je to hodně pracovní, ale myslím si, že určitě to člověku pomáhá dávat perspektivu. Jo? A to samozřejmě nemusí úplně nutně třeba do těch polárních krajů, ale může někam, kde není signál a kde musí hodně věcí řešit tady a teď. Vy nejste úplně ve všem svým pánem, protože musíte se přizpůsobovat třeba těm podmínkám meteorologickým, protože prostě jste si naplánovali celý den nějakého výzkumu, ale není možný třeba to moře překročit, protože je příliš rozbouřený, nebo se změní podmínky, nebo naopak tam třeba sdílíte jenom jeden člun a někdo jiný má nějakou prioritu nebo potřebuje prostě něco to, takže se musíte naučit jakoby s těma lidma spolupracovat. Takže v tomhletom smyslu je to takový trošku očistný. Já jsem přesně typ člověka, který jako denně jako poslouchá obrovské množství podcastů a zpráv a jako je tím trošku jako přesycený a potom vlastně, když jako z toho vypadnete, tak si uvědomíte, jak jako málo je to vlastně jako důležitý, jo, v tom jako životě, že to, že prostě člověk jako najednou prostě nějaký měsíc třeba nic nevěděl, tak je vlastně úplně jako v pohodě, jo, se tím jako netrápil, nějaký tady byly nějaký kauzy a zase zmizely. Musíte být víc té přítomnosti, více soustředit, protože prostě i když jdete jenom pěšky tou krajinou, tak může tam být třeba konkrétně partidě lední medvěd, musíte si prostě dávat pozor, kam šlapete, už jenom proto, že i třeba jako vyvrklej kotník nebo něco může prostě znamenat jako problém, že jo, hůř se tam prostě dostáváte k zdravotní pomoci, takže v tomhletom smyslu si myslím, že je to dobrý, člověk si šáhne na dno.
To se mi stalo na ledovci v Ugandě, v Africe. To je také jako vlastně na vrcholu toho ledovce na hranici Ugandy a Konga. A já jsem byla nějakým jako víru vzorkování a myslím si, že už mám ty ledovce tak jako docela načtený nějakým způsobem. Tam jsem to prostě neodhadla, byla jsem si jistá, že to je jako bezpečný místo a propadla jsem se, no. Řekla bych, že asi 5 metrů, jako mám to ještě pořád jako v živý paměti, že mi to přišlo jako hrozně dlouhý ten pád, jako jo, že jsem to tak jako vnímala, když to samozřejmě musela být nějaká sekunda. A jako jsem si uvědomila, co se děje, naštěstí jsem se jako zachytila na nějakém jako místě, kam jsem spadla teda. Kolegové, já jsem tam byla s kolegou z Japonska a kolegou z Belgie, tak mě tam pak natáhli lano a vytáhli mě, no. Tak a já jsem právě měla v kapse telefon, takže jsem si to aspoň jako zvětšnila. Je to také jako hezký obrázek, kdy tam přišel vlastně ten belgický kolega a kouká na mě. Myslím si, že asi byli docela jako rádi, že mě tam našli živou, no. Určitě to byl pro mě klíčový okamžik a uvědomila jsem si, že opravdu stačí jakoby jeden malý krok a ta situace se může hodně změnit. A takže si myslím, že jsem od té doby podstatně opatrnější. O to víc, myslím, dbám na tu bezpečnost a uvědomuji si, že i když je to třeba, já nevím, relativně malý procento, že se tohle může něco stát, tak se to prostě může stát. Vlivem klimatické změny, kdy je vlastně tepleji a je více vody na tom ledovci, nebo se i více vody dostává pod ten ledovec, ty mikroorganismy vlastně rostou víc na tom ledu a oni tím, že vlastně rostou víc na tom ledu, tak oni stmavují jeho povrch, absorbují světlo a teplo a v důsledku toho přispívají k tomu, že ten ledovec jako víc taje. Mrzí mě, když vidím ten ústup ledovců. Do Arktidy jezdím už 20 let a Špicberky se oteplily, jako to hlavní město se oteplilo nějakých 4 stupně prostě od nějakých 70. let, což je opravdu hodně v průměru. Začaly vlastně tam docházet k sesuvům půdy a také k lavinám, takže se vlastně muselo trošičku jakoby přestavět a tomu přizpůsobit těm novým podmínkám, které jsou takový jako vlhčí, teplejší a úplně jiný. A asi nejvíc markantní je to, nebo nejvíc vidět je to na tom ústupu ledovců, ale zároveň to znamená i, jako, že zima je kratší, zima je menší, ubývá sněhu, což může způsobovat nebo do budoucna bude způsobovat třeba problémy i ledním medvědům, kteří si vlastně staví jako doupata ve sněhu, kde se vlastně rodí mláďata. Já jsem teď relativně nedávno byla na expedici v Africe za ledovci a já jsem tam byla v roce 2014 a teď v roce 2022 a tam byly vlastně 3 hory nebo 3 místa, kde jsou ještě, se nachází ledovce kolem nich a v podstatě za tu dobu ty 2 místa vlastně už zmizely, tam už ty ledovce nejsou, takže jsme byli jenom vlastně na té jedné hoře a my jsme tam šli právě s těmi průvodci a byla taková jako velká mlha a teď jsme tam přišli k takovým kamenům a to byl jako obrovský sešup dolů, asi 10 metrů jako k tomu ledovci. Já říkám, počka, to není možný, jako když jsem tady posledně byla, tak se vlastně z toho kamene jenom prostě překročilo a byl člověk na ledovci a šel rovnou nahoru, jo. A teď vlastně za těch, já nevím, 8 let ten ledovec ustoupil jako opravdu dramaticky a hlavně se zmenšil jeho objem. No, když slyším lidi, kteří vlastně popírají klimatickou změnu navzdory tomu obrovskému množství důkazů, je to jedna z nejlépe testovaných hypotéz ve vědě, podložená opravdu jako miliony dat a tisícemi studií a je to v podstatě vědecký fakt, tak mě to mrzí. Já pořád jako věřím, že to je relativně jako malá skupina obyvatel, nebo v podstatě není asi potřeba vždycky jako přesvědčí každého, vždycky tady bude asi skupina lidí, která bude věřit, že tady nějaká elita ovládá prostě celou naší planetu. A spíš mě to mrzí u lidí, kteří jsou v těch jako rozhodovacích rolích, kteří s tímhle můžou něco dělat a v podstatě z nějakého mě neznámého důvodu se odmítají jako řídit nějakýma faktama nebo jako přistoupit nějaký jako racionální debatě a radši se budou jako tvářit, že se něco takového neděje. Mně tohle nepřijde úplně jako racionální, takový to jako strkání té hlavy do písku před něčím, co je nám možná jako nepříjemný, ale co prostě je a je přece mnohem lepší ten čas využít k tomu se nějakým způsobem přizpůsobit, něco dělat, nějakým způsobem to aspoň částečně zastavit, než se hádat o věcech, které už jsou dneska de facto jako daný a které už jako víme a máme vědecky potvrzený.
Thank you.